Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jsme při posledním povídání s bezpečnostním expertem Janem Skalickým slíbili, budeme pokračovat v tom, co by bylo za eventuální bezpečnostní rizika pro náš stát v roce 2020. A tak já tady opět vítám pana Jana Skalického. Pane Skalický, dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Takže my jsme to nedokončili, to povídání minulý týden, tak kde jsme skončili, abyste mi to připomněli jenom? My jsme minulém pochodu jsme víceméně se věnovali hlavně tomu problému té klimatické hysterie, klimatického náboženství jako ohrožujícího faktoru pro Českou republiku. To jsme rozobrali dost podrobně, protože potom jsme se věnovali ještě věcem kvůli tomu jakoby zákazu domobran a podobným věcem. Takže máme, bohužel, přestože Česká republika je jeden z nejbezpečnějších států světa, tak máme ještě těch rizik probrání poměrně dost pro to následující období. Tak a já bych jenom dodal k tomu, co jste říkal, že pan ministr vnitra Hamáček, i když věděl, že se má ten nadstavbový zákon přepracovaný tou komisí poslaneckou napříč politickými stranami, že se měl projednávat na této schůzi sněmovny, tak údajně odjel na dovolenou a nikdo neví, kde je. To znamená, jak jsem se dozvěděl od poslance Zdeňka Ondráčka, že pravděpodobně na této schůzi tento nadstavbový zákon projednáván nebude, a tím, že je velice ohrožena platnost tohoto zákona, jak bylo původně plánované od 1.7.2020, a s největší pravděpodobností tento zákon bude platný až po projednání a tím kolečkem, těmi třemi čteními, pravděpodobně od 1.1.2021. Pan doktor má pravdu. Skutečně došlo k tomu, že nebyl pevně zařazen bod. Tam ještě další problém byl v tom, že poslanci se dohodli, že tento tisk 669, ten nastavový zákon, bude projednáván současně s tím implementačním tiskem 92. Protože to berou jakoby jako spojené nádoby a chtěli to vzít víceméně tak, aby ty jednotlivá ustanovení těch zákonů na sebe navazovala, aby prostě dali na to pozor, aby tam nedošlo k nějakému nedorozumění. A tím pádem nebylo možno garantovat právě to společné projednání. Takže se stalo, že na této schůzi pan poslanec Chvojka vzal zpět ten tisk 92 z programu této schůze, požádal, a pan poslanec Mašek vzal zpět návrh toho tisku, ten tisk 669, ten nastavový zákon, a počítá se, že to bude zařazeno až na začátek března, to znamená na příští schůzi, a že už se snad konečně to podaří tak, aby se to projednalo společně. Ale samozřejmě pan doktor Ondráček má pravdu v tom, že ten plánovaný start, ta účinnost toho zákona je tímto ohrožena. A my tam máme jeden problém, protože tam je ten tisk 92, což je tisk implementační, je proti nám veden infringement, to znamená jakoby žaloba za to, že jsme neimplementovali, a ta sankce, kterou nám samozřejmě ty říšské orgány udělí, bude dvousložková. První za to, že jsme neimplementovali, a druhá je potom za každý den prodlení, kdy ta právní úprava neplatí, kdy není účinná. Takže pochopitelně toto nedopatření, k kterému tam došlo, protože pan ministr nebyl nebo nepožádal o to, aby to bylo projednáno současně a pevně zařazeno do programu, tak může stát nějaké peníze, které bohužel teda budou potom z rozpočtu ministerstva vnitra, protože samozřejmě ten zákon 119, který se novelizuje, je víceméně v gesci ministerstva vnitra. Ano, já už jsem četl o tom, že by se mělo jednat minimálně o 200 milionů korun. Já opravdu nevím, já bych nechtěl předjímat, oni mají poměrně volnou ruku v tom, jak si to ohodnotí, to, že nepanáčkujeme tady u nás protektorátu, jak si oni představují, takže opravdu nevím, kolik to může být, a nechám se rád jimi překvapit. Otázka je samozřejmě, jak se k tomu postaví zaprvé teda vládní garnitura a potom, jak se k tomu postaví občané, jestli třeba jim nedojde, že přece jenom to naše postavení jaksi jako vazala není důstojné a že bychom v něm neměli setrvávat. Já si myslím, že
jak byly ohlasy na to dnešní v 11 hodin, by měl skončit členství Velké Británie v Evropské unii, jenom upozorním, že po 47 letech odchází Velká Británie. A co říkáte, pane Skalický, když už jsme se o tom zmínili, na chování všech předsedajících Evropského parlamentu, protože i tato předsedající, ta blondýna, tak Nigelu Farageovi, když nechtěla poslouchat jeho závěrečný projev, tak mu vyplaví mikrofon. Tak kde to jsme? Tohle to nám... Ale no, víceméně ten Evropský parlament si na demokracii ani nehraje. Nehraje. Ten poslanec tam nemá práva poslance, ten není, netvoří, jako ten není zákonodárcem, to znamená, aby mohl navrhovat pozměňovací návrhy, navrhovat legislativu. To je víceméně formální kýváč. A ta metodika voleb do toho Evropského parlamentu zatím funguje jen tak, že prostřednictvím debilizační kampaně si oni obsadí rozhodující počet křesel, aby se jim odkejvalo, co jim nadiktují. To znamená, nehrajme si, nedemokracii žádná tam není, nic tam není, to je prostě nějaká návnada prostě pro lidi, aby si mysleli, že nějaká demokracie existuje. Nikoliv, struktury Evropské unie jsou prostě výkonnými orgány totality a přesně takhle to funguje. Jako to, co z toho popisujete, jenom to zacházení s britskými poslanci, tak to jenom dokládá prostě, o co se vlastně jedná, o co tam jde. Tam nehledejme nic jiného zatím. Ano, to říkal pan doktor David už několikrát, že si tam ti europoslanci by se divili, jaká demokracie vládne například v českém parlamentu, a to jsme velmi kritičtí. Tam demokracie vůbec není. A já bych tedy řekl, že by měli se lidi zbudit a měli by začít přemýšlet, protože čím dřív z tohohle toho souručenství vypadneme, tím líp pro nás, protože v podstatě nás manévrují, tak my už jsme, jak jste říkal správně, protektorát Bemenutmeren, nový, číslo 2, ale to směřování, a to je moje otázka, pane Skalický, to směřování Evropské unie přeci jde úplně ještě horším směrem na zrušení jakéhokoliv náznaku svobodného státu. Oni z nás se všech chtějí udělat jeden stát, takže ty členské státy by se staly v podstatě nějakými guberniemi řízenými tím nikým nevoleným 27 členou Evropskou komisí. Přesně tak, takže skutečně to největší riziko, když se bavíme o rizicích pro Českou republiku, největší riziko jako takové je vůbec to, že jsme členem tohohle z toho, protože z toho potom vyplývají ta další rizika, o kterých jsme hovořili minule, ať už je to oteplovačské náboženství a to šílenství, které kolem něj vypuklo nebo a bude vypukávat dál a které víceméně povede tu Evropu k chudobě a k bídě, a nebo je to další velmi vážné riziko, a to je ta vynucená demografická změna víceméně ve složení obyvatelstva České republiky, na kterou Evropská unie nebo ty její orgány, které víceméně mají za úkol vykonávat ty zadané úkoly, na které tlačí. To znamená, teď víceméně byli jsme jaksi generální advokátkou, paní Sharpstonovou, to shodovodností stejná jaksi právnička nebo pseudoprávnička, která víceméně rozhodovala o naší žalobě na směrnici, tak byli jsme víceméně, bylo konstatováno, že jsme porušili evropská pravidla, když jsme odmítli kvóty. To znamená, tady prostě ty říšské orgány se rozhodly, že budou vést vůči České republice nějakou osidlovací politiku. Teď to si nedovolil ani Stalin tohleto. Jo, tohleto naposled, osidlování prostoru Bemen und Meerem naposled se řešilo za Hitlera. A teď se to řeší znova. A víceméně my budeme sankcionováni za to, že jsme neakceptovali osidlovací politiku. No, kde to opravdu jsme? Teď to je šílený. Jsme zpátky v roce 1938. Protože si se pamatujete, pane Skalický, tak západní Evropa, konkrétně to byl Neville Chamberlain, prohlásil, ale za velikého pozbuzování a pokyvování hlavou
pana Eduarda Daladiera, že pokud se Československo nepodrobí tedy diktátu Mnichovskému, takže bude označeno za původce druhé světové války se všemi důsledky z toho vyplývajícími. A to znamená, že oni nám taky vyhrožovali všelijakými sankcemi a to je přesně v těch intencích a v těch stopách kráčí současná Evropská unie. Přesně tak. A zeptám se vás, pane Skalický, co říkáte na to, že zatímco asi před 7, 6 lety, 5 bylo nespokojeno s Evropskou unií, našem členstvím v Evropské unii přes 70% lidí, v jednom průzkumu se dokonce objevilo číslo 84%, tak to bylo po nástupu pana Sobotky, po jeho roce fungování jako premiéra, tak teďka údajně podle těch agentur, já jim sice moc nevěřím, ale teď už je to jenom asi 56%. Jak si to vysvětlujete, pokud je to tedy pravda? Jestli to je pravda, opravdu nevíme, ale skutečně běží na plné obrátky těch 6 let, běží debilizační kampaň. Tady mezi námi je řada spoluobčanů, kteří to, že se máme nejlíp, jak jsme se kdy měli, ale bohužel máme se nejlíp na dluh. To znamená, zvyšuje se zadlužení našich dětí, našich vnuků a víceméně za to si kupujeme čím dál tím víc. A ta debilizační kampaň, která tady je a samozřejmě je podporovaná jak teda takovou tou naší pátou kolenou, to znamená těmi jako novodobými Emanueli Moravci, a je samozřejmě mocně podporovaná z Evropské unie o tom, že to je díky Evropské unii, že nám tady do huby padá mana. A samozřejmě to tak není. To jsou skutečně chiméry, jsou to svýho času jedna politická strana udělala krásný film o jaksi možnosti vystoupení z Evropské unie. Je to stažitelný na internetu. Takže tam jsou tyhle ty lži, říkali tomu otrávené dárky, ty jsou tam velice pečlivě rozebrány, prostě proč to tak není a proč to není pravda. Ale bohužel samozřejmě ta tisíckrát opakovaná lež, jak už říkal Goebbels, se stává pravdou. To znamená, je možný, že skutečně ta vysoká životní úroveň, která tady je, přestože na ní spousta lidí nadává, tak tady objektivně je, to bezpečí, které tady máme, takže skutečně někdo může přikládat tyto výhody toho současného života tomu, že jsme členy Evropské unie, ale samozřejmě není proti tomu srovnání, co by bylo, kdybychom nebyli. Jo? Takže já se domnívám, že je řada nečlenů Evropské unie, kteří se mají lépe a není to vůbec tím, jestli je někdo člen nebo není, jo? V tomto smyslu slova. Takže nevylučuju, že skutečně dochází k posunu. Navíc ovšem před těmi 5-6 lety byla celoevropská finanční krize, vypadalo to, že přachne euro. Naše centrální banka se na tom podílela tím, že nakupovala ony pověstné evropské dluhopisy, že tím vystužovala to euro a ty, kteří platí eurem, tak ty měli ten evropský stabilizační mechanismus. To znamená, víceméně byla to doba určité turbulence v ekonomice a samozřejmě ty eurofilové si uvědomovali, že s tou Evropskou unií to vypadá ekonomicky špatně a že by taky se jim mohlo to koryto trošku zvednout, že by měli do něj menší přístup, takže pochopitelně ty chutě prostě Evropskou unii jim opadaly. A je to možné právě, že vzhledem tomu, že nyní je konjunktura, to znamená ten ekonomický strach, ty ekonomické obavy nejsou, takže se ta nespokojenost snížila. Jenomže podle všech ekonomů dokonce to prohlásila nová šéfka Mezinárodního měnového fondu, takže to je potřeba brát vážně, prohlásila, že je nevyhnutelná světová ekonomická recese. To znamená, přeloženo do ličtiny, že se blíží mnohem větší krize, než byla tady v roce 2008-2009. Myslíte si, že toto by mohlo být i bezpečnostním rizikem pro náš stát v tom roce 2020, protože se očekává, že to nastartují už v letošním roce, nejpozději příští rok? Ekonomové jsou v tomto směru trošičku, nebo takový ty známější ekonomové jsou trošičku optimističtější, ty očekávají nástup té krize 2021-2022,
Ale samozřejmě mohou se mýlit a krize přichází na nadání, takže tady může být zítra, nemusíme o tom vědět. My už jsme hovořili minule o rizicích v případě, že tady z těch 500 000 cizinců se stane z velké části nezaměstnanými, takže pochopitelně tato rizika tady jsou, ale na druhou stranu, jestliže se v plné nahotě ukáže ta ekonomická nemohoucnost té Evropské unie, která bude umocněna tím oteplovačským náboženstvím, ty důsledky toho oteplovačského náboženství, to znamená uzavírání jaderných elektráren, které byly funkční, bezproblémové v Německu, odchod od uhlí, to znamená, ať už je to propouštění horníků, ať už je to uzavírání elektráren, anebo destabilizace rozvodních sítí, které samozřejmě nebudou mít patřičné zdroje. Německo teďka momentálně spoléhá na ruský plyn, to znamená, že se snaží rychle dostavět plynovod, přestože Američani skřípou zubama, protože pochopitelně, aby splnili ty svoje pseudoekologické cíle, tak musí to uhlí vyměnit za plyn. Takže to skutečně je balancování na ostří nože a to, že ta ekonomika z toho ostří někdy spadne a bude to bláto hodně hluboké, to víme, ale říkám, ty ekonomové říkají 21-22, může to být dřív a riziko to je obrovské. Mm-hmm. A další věc, která nám tady hrozí, já se teďka vrátím k tomu, co říkal pan Vondra o té strategické letecké základně Spojených států a NATO v Ostravě Mošnově, což podpořil v podstatě i pan hejtman Vondrák, i když potom to dementoval, že myslel českou, ale já jsem to četl pozorně a četl jsem článek, který to jeho prohlášení rozpitvával, on opravdu hovořil o té americké základně. Oni si asi neuvědomují, co to znamená mít takovou velkou strategickou základnu u nás. Pan Vondra si to asi neuvědomuje, nebo mu je to jedno. Ne, pan Vondra si to, já si myslím, že pan Vondra je chytrý člověk, on si to uvědomuje, nicméně on není asi svého rozhodování pánem, to znamená, nepochybuji o tom, že dostal pokyn, aby to téma otevřel. Ale já si myslím, že každý, kdo měl něco společného s bezpečností nebo s armádou, tak mu musí být jasný, že jestliže na území České republiky vznikne americká letecká základna, takže protože prostě se NATO vymezuje proti Ruské federaci jako i nepřítel a víceméně svými základnami to území Ruska obkličuje, tak Rusovi nezbyde nic jiného, než rozmontovat jednu hlavici a změní tam trošičku program. To já si myslím, že každému, kdo má na hlavě trošičku mozku, tohle musí docházet. Domnívám se, že to je asi i třeba příčina, proč pan Vondra dostal tento pokyn, že třeba dojde k tomu, že se ochrání nějaké město ve Spojených státech nebo někde jinde. Protože samozřejmě ten počet těch hlavic nějakým způsobem omezený a třeba některé se podaří sestřelit v rámci případného konfliktu. Takže já to beru pouze jako přenesení víceméně rizika, přenesení víceméně diverzifikaci cílů z území Spojených států na území České republiky. Ze strany amerických politiků je to naprosto legitimní, každý politik je povinen chránit svoje občany. Z hlediska českých politiků je to podle mě katastrofa. Tak, je to tak. Ale na druhou stranu už přispěchal pan premiér Babiš s tím, že nepřipadá v úvahu, aby se tady žádná letecká základna NATO a Spojených států budovala, NATO strategická, protože pokud tam by to byla strategická, tak to by znamenalo, že by obsahovala jaderné zbraně, jako je třeba Incirlik. A to by pro nás bylo o to horší. Pane Skalický, co nám ještě za další bezpečnostní rizika v tomto letošním roce, jehož první měsíc nám právě uplyne dneska půlnoci, tak co nám hrozí ještě? No, já ještě jednou bych se zmínil těm vynuceným demografickým změnám, to znamená k tomu osidlovacímu programu, ke kterému nás jaksi Evropská unie horem dolem tlačí, ať už to můžou být nějaké nástroje ekonomické, o kterých se neustále hovoří, ten nástroj ekonomický typický by byla jednotná sociální dávka,
To znamená, že víceméně by Česká republika se stala velice lukrativním místem pro jako cílovou zemí pro ty nelegální vetřelce, kteří do Evropy pronikají s pomocí struktur Evropské unie ovšem, protože říkáme, to je řízený proces, není to náhoda, není to žádná pomoc prostě nějakým chudákům, je to řízený proces prostě osidlovací. Potom pochopitelně může Evropská unie tlačit nějakými politickými prostředky, to znamená tu perzekuci České republiky odsuzováním, dehonestací politiků, nátlakem na politiky, anebo tam může být nějaký kriminální charakter, to znamená, že by nějaký politik byl vydírán ze strany nějakých jiných politiků, nebo by tam došlo k nějaké korupci nebo něco podobného. To znamená, že ten tlak v roce 2020 bude jednoznačně, je stále v otevřený víceméně ta rekonstrukce Dublinu, Dublin 4, to znamená přemalování ilegálních vetřelců na legální migranty, pouze formální cestou, ale na druhou stranu blíží se volby v České republice, to znamená šance toho, že by tato jaksi protičeská eurounijní politika uspěla, u našich politiků se snižuje, protože samozřejmě politik, který by na tohle přistoupil, to by znamenalo pro něj politickou sebevraždu. Takže to je asi k tomu riziku, které víceméně je dlouhodobé. Ze začátku by asi se to hned tak úplně neprojevilo, nicméně ve chvíli, kdyby tady vznikla nějaká kulturní menšina, která by byla naprosto nekompatibilní s naším obyvatelstvem, tak by byla jenom otázka času, kdy dojde ke střetu a kdy poteče krev. Jestli by to bylo v naší generaci nebo v příští, ale samozřejmě ta bomba by začala tikat a konec konců každý z nás se může podívat díky Schengenu do Francie, do Saint-Denis třeba, každý z nás se může podívat do některých německých měst v Bavorsku, kde je výrazná turecká komunita a kde si připadáte prostě jako v Istanbulu. Takže víceméně je možné se podívat do Holandska. Takže víceméně je to o tom, že tlak na nás bude veliký a já věřím, že naši politici budou chtít vejít dále politiky, budou chtít zastávat své funkce a nepovolíme se tomu a ten osidlovací tlak nějakým způsobem ustojíme. Vy jste říkal, že nevíte, jestli to bude v téhleté generaci nebo naší generaci nebo příští generaci, ale podívejme se, pane Skalický, jak to jde rychle. V roce 2015, ve 2014 jsem přebyl podívat Paříži a v tom kulturním historickém centru tam tito vetřelci vůbec nebyli. Ty byli na okrajích. A dnes už je tam ostrach jít se podívat třeba do Louvru. V roce 2015, když vypukla ta velká migrační vlna, tak jsem se byl podívat se ženou v Amsterdamu a když jsem se vrátil, tak jsem řekl památnou větu. Vrátil jsem se ze svobodného světa, protože tam ještě do toho Holandska v té době to nedorazilo. My jsme tam courali několik dní po středu města, to je z těch historických místech, a my jsme tam neviděli, kromě několika vyloženě déle usedlejších, tmavších Holanďanů, kteří chodili třeba v oblekách s kravatou a tak dále, tak jsme tam neviděli ty typické migranty. Vůbec neviděli. Taky jsme tam neviděli policajty, neviděli jsme tam, za to jsme tam viděli ohleduplnost, no to už dneska neplatí všechno. Takže já se ptám, nemyslíte si, že pokud by to zasáhlo nějakým způsobem i Českou republiku, že by to netrvalo generaci, ale že by to trvalo opět těch 4-5 let a byli bychom na tom samém? 4-5 let by trvalo tak, aby to došlo do té situace, kterou popisujete v tom Amsterdamu, ale to ještě není otevřená válka. Ta otevřená válka, dejme tomu, ve Francii vypukne za 10 let, za 15 let, kdy skutečně tam bude válka, normální klasická válka, protože pochopitelně ta komunita nově příchozí, která je nekompatibilní s tou francouzskou domácí, tak ta bude chtít převzít moc.
A samozřejmě, protože to převzetí moci prostě ona bere nějak, no tak to veme, takže to, že tu moc převezme násilím, tak jako tu moc teďka převzala v těch malých okrscích, v těch nogozonách, tak tam bude chtít převzít moc nad větším a větším územím. A tam bude docházet právě k těm střetům, k těm ozbrojeným konfliktům, de facto dá se říct. Takže máte pravdu v tom, že tak, jak to vypadá v Amsterdamu, po 5 letech vývoje, tak to může vypadat tady v roce 25. To je pravda. Pakliže prohrajeme a pakliže nám bude ta osidlovací politika vnucena. Ale k vyslovenému prostě občanskému střetu tady musí dojít, až ta komunita bude tak velká, že víceméně řekne a přebíráme moc. To se ale děje ve Švédsku tohle. To se ano, to ve Švédsku už se to začíná skutečně dít. Já jsem teďka nedávno četl zprávu, že švédští chirurgové se vydali do Jihoafrické republiky, aby se seznámili víceméně s řešením válečných zranění, aby se tam učili tu válečnou chirurgii, tak jako se to učí prostě vojenští lékaři, já nevím, ruští nebo američtí, který počítají s tím, že teda bude nějaký konflikt někde, tak švédští lékaři civilové, nikoli vojáci, se studují v Jihoafrické republice prostě válečnou chirurgii, protože už tam mají prostě válečná zranění. Ano, mají. Já jsem četl nedávno zprávu, dokonce vydanou policií švédskou, která tvrdí, že třeba ve Stockholmu za týden je až 160 pumových útoků a jsou tam zcela běžné přestřelky mezi jednotlivými těmi utečeneckými veceleckými bandami s automatickými zbraněmi. Tak pane Skalický, jak je možné, vysvětlete mi jednu věc. Já jsem byl varován, když pojedu do Německa, tak abych si sebou nevzal takový malý nůž, ono to má asi 10 cm, to zavírací, 10 cm čepel, když si s tím chci uříznout chleba třeba. Tak jsem byl varován. Ve Švédsku a v západní Evropě toto platí taky. Jak je možné, že ta policie nečiní a těm vetřelcům nechává automatické zbraně volně k použití? Ne, ona by ráda činila, ale samozřejmě to je ten problém, který řešíme třeba u nás v rámci regulace legálních zbraní. Legální zbraně můžete regulovat zákonem, jak chcete, můžete je povolit, zakazovat všechno, ale na nelegální zbraně žádná regulace nefunguje. A jestliže najdete poptávku, to jestliže ta mafie, ty zločinci v tom Švédsku poptávají ty zbraně, tak se vždycky najde někdo, kdo tu poptávku uspokojí. To tady za protektorátu maminka mi vyprávěla prostě, bylo zakázáno samozřejmě šmelit s jídlem, za to byl koncentrák, ale jakmile byla poptávka na černém trhu po jídle, tak vždycky se našel někdo, kdo ten koncentrák riskoval a kdo to jídlo dodal, protože na tom samozřejmě vydělal, je tam ten motiv tam byl samozřejmě majetkový. To znamená, vždycky ten zločin si vždycky cestu z té zbraně najde a jediné, co můžete v té zemi udělat, ve chvíli dojde této situaci, ty zbraně dát těm normálním lidem, těm slušným lidem, protože jinak to násilí se monopolizuje u toho zločince. A ten slušný člověk je mu vydán na milost a nemilost. Ale já věřím, že švédská policie dělá, co umí, že kontroluje, odposlouchává, sleduje zásilky, ale prostě říkám, jakmile je poptávka, vždycky tu poptávku někdo uspokojí. U nás je zakázáno obchodovat s drogama, trestá se to a vsadím se, že když prostě někdo bude chtít teďka za hodinu mít drogy a vyrazí na Václavské náměstí, tak je prostě mít bude, přestože za to je ten kriminál. Vždycky prostě najde někdo, za peníze poptávku uspokojí. Haló? Halo. Tak teď jsem chtěl říct, vypadli jsme, už jsme zpátky. Pan Chytra, náš častý host, tak v Německu viděl na Silvestra, na vlastní oči, jak tito vetřelci stříleli ze samopalů do vzduchu za tichého přihlížení policistů. Údajně prej měli střílet slepými, ale jak to mohli zjistit, že jo, ty a policisté nekonali. No, tam je otázka samozřejmě, co to bylo za zbraň. V Německu se prodávají
poplašné zbraně nebo expanzní zbraně, odborně řečeno, takže ty pouze naslepé náboje, které vypadají jako automatická zbraň skutečná. Samozřejmě, že ten policista se mohl domnívat, že se jedná o tuto zbraň, která v Německu samozřejmě by měla jaksi být držena na povolení na ten Kleine Waffenpass, na ten malý zbrojní pas, měla by být nějakým způsobem registrována. Je otázka, jestli to měli. A je otázka, jestli samozřejmě ta policie tam nebyla už v té situaci, která nastává v těch no-go zónách ve Francii. To znamená, že policista, když vidí protiprávní jednání, tak se raději otočí, protože už se bojí. Ano, ano, já bych řekl, že to bylo tak. Je to samozřejmě možné, že to sice nenastala, ale také to mohla být skutečně legální zbraň, která je určena pouze na střelbu těmi slepými náboji, nebo těmi odborně řečeno nábojkami, které víceméně nemohou obsahovat střelu a nemohou způsobit zranění. Ale nebyl jsem u toho, nevím. Obě varianty jsou možné. Faktem je, že jsem německou policii, když jsem měl s nima nějaký kontakt, zaplať pánu, jsem nikdy nebyl jak jejich klientem, jakože bych tam byl obviněn, ale samozřejmě občas jsme se bavili, tak německá policie na mě dělala vždycky dojem, že má situaci zvládnutou a má respekt v Německu. Ale samozřejmě to už je taky pár let a od té doby právě díky těm vetřeleckým vlnám se mohla té policie, nebo ta situace té policie výrazně změnit a můžu tam skutečně být už situace, kde ta policie se bojí, přestože před těma 10 lety se ještě nebála. Nebála. Pane Skalický, teďka budu trochu protivný, protože já jsem se zapomněl zmínit ještě o jednom nebezpečí, které vidím, když jsme dohadovali ten scénář, a to je koronavir. Je to, protože včera v pořadu tady byl Tomáš Vandas, nám volal jeden náš, nebo psal nám jeden náš posluchač Kamil, který říkal, co tomu říkáme, že už je 90 tisíc nemocných. My jsme na to nemocných, já jsem teda ty čísla měl jiná, tak jsem si to dneska ověřoval, tak ano, je zatím už 10 tisíc nemocných onemocnění. Převážná většina je právě v tom Wuhanu v Číně a těch mrtvých už je 270. Ale nicméně ptám se, jestli si myslíte, že tento koronavir může způsobit, jak se straší lidi, celosvětovou pandemii, čímž by byla narušena v podstatě bezpečnost obyvatel našeho státu, anebo jestli se jedná o stejný případ, jako to bylo u MERSu, SARSu, prasečího moru, ptačí chřipky a tak dále. Jak vidíte vy tento koronavir? No, koronavir je zase jenom vir. Je to, základní problém je, proti virům prakticky není účinná léčba. Může se, když znáte vir, který vás napadne, můžete očkovat, ale potřebujete na to čas a musíte to vědět dopředu a musíte vyvinout vakcíny. Ale ty antivirotika, které máme k dispozici v současné době, jak to bylo proti chřipce Tamiflu a podobné věci, tak ne úplně spolehlivě fungují, protože samozřejmě farmaceutické firmy jdou cestou optimálního zisku, to znamená raději vyvíjejí léky na zlepšení erekce, než teda léky, které jsou potřeba jenom jednou za čas. A to bohužel platí třeba i o antibiotikách, takže vývoj nových antibiotik je poměrně mizerný a lékaři víceméně hrozí tím, že poměrně banální bakteriologická infekce z bakterií, které získaly již rezistenci vůči známým antibiotikům, může být pro nás velmi nebezpečná. Já shodou okolností teda kdysi dávno jsem vyštudoval biochemii, než jsem se dal na to, co dělám, takže domnívám se skutečně, že ten virus má parametry biologické zbraně, ale je přírodní. Rozhodně bych jaksi odmítl za to, že to je nějaké umělé šíření nebo tak dále. Ta oblast té Číny je historicky známa tím, že tam vždycky nějaký ten vir zmutuje, něco tam vznikne. Konec konců španělská chřipka, která se jmenuje španělská jenom proto, že všude v Evropě díky první světové válce byla cenzura, ve Španělsku se o tom mohlo mluvit, proto se tomu říká španělská chřipka, byla také z Číny. Ta chřipka tady probíhala v roce 1918 až 1920 celosvětově a odhaduje se, že na ní zemřelo 50 až 100 milionů lidí.
To znamená, jestliže vezmeme ztráty první světové války, o kterých se neustále mluví, 10 milionů vojáků a 17 milionů lidí celkem, tak je to násobek toho, těch lidí, co zemřeli za války, zemřelo na tuto chřipku v průběhu 2 let. Hmm. A že jo, protože to je nemoc, není to válka, kterou způsobil člověk, je to prostě příroda, tak se to bere tak, jak se to bere, jak se to bylo vždycky, prostě byl nemocný a umřel. Ale zase ve srovnání s těmi ztrátami, ať už je to holokaust 6 milionů lidí, druhá světová válka, kterou de facto ten spodní údaj dorovnává, ale kolik toho povídáme o druhé světové válce, kolik pomíčků děláme a přesto stejný počet obětí prostě bereme tak, že prostě pámu vzal, pámu dál. Jo. Takže samozřejmě ten koronavirus, který teď přichází, je velmi nebezpečný jednou věcí. Má poměrně až 21-denní inkubační dobu a počas té inkubační doby ten nakažený nepociťuje příznaky, to znamená neví, že se má uklidit do soukromí a už je infekční, už tu infekci roznáší. Takže jestliže váš posluchač říkal, že 90 tisíc nakažených, on mohl mít pravdu, ale ty lidi to ještě nevědí. A v tom je to obrovské riziko tohohle koronaviru. Bych ta úmrtnost, která se pohybuje mezi 2% a 3%, není tak hrozná, bych samozřejmě, jsou to 3 lidi se stají, to zase není málo. Ale to je v Číně, my samozřejmě nevíme, jestli lidé jsou podle ras a etnik jsou různí, to znamená může na nějakou rasu, na nějaké etnikum to být ta úmrtnost vyšší, někde může být nižší, my nevíme, jestli se to rozšíří po světě, jak to bude fungovat dál, jak to bude nebezpečné pro nás, jak to bude nebezpečné pro Černochy, jak to bude nebezpečné pro Indiány. Jo, to samozřejmě tam můžou být nějaké rozdíly v tom de facto v těch důsledcích toho onemocnění. A také nemusí, že jo. Mm-hmm. Ale jako to hlavní nebezpečí vidím v tom, že ten nakažený prostě běhá, aniž by to věděl, tu chorobu roznáší. To je konec konců případ toho Německa, toho školícího střediska u Mnichova, kde přijela Číňanka bez jakýchkoliv příznaků, nakazila několik lidí, odjela bez jakýchkoliv příznaků a teprve v Číně se zpátky po návratu ta nemoc u ní projevila a bohužel teda i u těch Němců, kteří byli školeni. Takže rozhodně ta samozřejmě není důvod dělat paniku, ale ve chvíli, kdy se to objeví u nás v České republice, tak bychom měli přizpůsobit svůj život tak, že pokud možno teda se nepohybovat tam, kde se pohybuje velké množství lidí, asi by měly význam roušky. Ale roušky by měly význam ne, že já to nedostanu, když budu mít roušku, protože ta rouška je příliš řídká na to, aby chytila virus. Tak, ano. Ale spíš, když budu infikován, tak by měla ty moje prskance, které nějakým způsobem šířím, by měly na ní ulpívat. Ale samozřejmě potom ta rouška se musí zacházet jako s infekčním materiálem, to znamená, večer přijdu domů, musím ji vyprat ve ředěným stavu, vysušit a tak dále. To je proto, že prostě to počítám, že jsem infikován, tak je to infekční materiál. Co se týče jako to, že bychom měli roušku a mysleli si, že nedostaneme tuto virovou infekci, to bych bral asi jako sci-fi, to se nám nepodaří se před tím uchránit, tam skutečně prostě pokud možno se držet mimo velké skupiny lidí. Nejvíce ohrožení, jak jsem pochopil, jsou lidi nad 60, to znamená největší katastrofy by byly v domovech důchodců, v nějakých zařízeních sociální péče pro přestárlé a podobné věci, tam by to mohlo skutečně způsobit jako genocidu. Ale doufejme, že prostě stát se postará třeba o tyto ústavy a o toto zařízení tak, že nepřipustí, aby tam někdo tuto nákazu přinesl, třeba zakáže návštěvy nebo něco podobného, aby právě tyto lidé, kde ta úmrtnost bude nejvyšší, tam by mohla být prostě řádově vyšší než ty 2%, protože pochopitelně těch obětí pod 30 let je snad jeden, co jsem četl, tak tam by je potřeba skutečně dát na to zvýšenou péči. Ale kam, není to na paniku, není to katastrofa, je potřeba to vzít vážně. Kdo nemusí být do Číny, opravdu jezdit neměl, nebo do míst, kde se tato nemoc nějakým způsobem vyskytne. A
Těžko v současné době těžko říct, jak to skončí, jestli skutečně ty Číňani říkají, že to bude kulminovat ten výskyt asi za 6 týdnů, a nebo jestli skutečně to bude nějaký celosvětový problém. Já skutečně mám velký strach z té délky té inkubační doby, z nich část té inkubační doby ten člověk je infekční a tu infekci roznáší dál. Ono to je o to horší, že v současné době vypukla u nás klasická epidemie chřipek. Nejvíc postižené jsou zatím spodek, jihočeský a jihomoravský kraj, jak jsem viděl tu mapu, ale jak jsem četl ty jednotlivá hlášení, tak ono se to v podstatě, ta chřipková epidemie šíří, teďka nemluvím o koronaviru, ale o normální, řekl bych, chřipce, ona se šíří jako lavinovitě tady i mezi námi a o to je to nebezpečnější, protože člověk neví, zdali má normální chřipku, anebo zdali je nakažen tímhletím koronavirem. Přesně tak. Tam to bude náročné pro naše zdravotnictví, protože pochopitelně ve chvíli, kdy tam bude jakékoliv podezření na koronavirus, tak bude potřeba toho člověka testovat. Ty testy nejsou úplně nejlevnější, nějakou dobu trvají. Bude tam potřeba nějakým způsobem ty lidi udržovat v karanténě. Otázka, jestli budou v karanténě doma, nebo jestli budou v nějakých speciálních zařízeních. Skutečně, jestliže to se sem zatáhne ve větším měřítku, a to riziko tady pochopitelně je, a jestli budeme na ten koronavirus, jako my jako rasově a etnicky, stejně citliví jako Číňané, tak by to mohl být velká nepříjemnost právě pro tu inkubační dobu, protože ten člověk od té nákazy po dobu, kdy bude izolován, protože se u něj ty příznaky projeví, může nakazit desítky nebo stovky lidí. Tak teď se vrátíme zpátky k té bezpečnosti. Pane Skalický, mě zarazila nedávno věc od Trikolory, která vydala prohlášení, že v podstatě naše sněmovna vůbec nemusela řešit ten zbraňový systém a nadstavbový zákon, protože podle nějaké směrnice Evropské unie, myslím, že to bylo dokonce v Lisabonské smlouvě, je uvedeno, že vnitřní bezpečnost je věcí jednotlivých členských států a jako samotných. Já si myslím, právě když jsem zjistil, jak dopadl ten soud evropský, který na tuto směrnici vůbec nebral ohled, ale řekl, že to nesmíme zkrátka nezavést, tak jak se díváte na toto prohlášení, které vydali Trikolora a její právníci? No, já upřímně řečeno nevím, kdo tam dělá legislativu k bezpečnostní problematice a ke zbraňovou. Faktem je, že v naší žalobě, kterou jsme dávali k Evropskému soudnímu dvoru, toto bylo uvedeno jako důvod, proč by měla být směrnice nebo ta novela směrnice zrušena. A kdyby platilo právo, tak jak platit má, ano, tak je to jednoznačné, protože v Lisabonské smlouvě je skutečně napsáno, že bezpečnost je výlučnou vnitřní věcí každého členského státu. To znamená, to, že ta směrnice vyšla, je jednoznačné porušení primárního práva Evropské unie. Ale právo neplatí. To je to, co říkáme, proč je pro nás, kdyby Evropská unie, jak si bylo právní prostředí, normální prostředí, tak nebudu říkat, že členství v Evropské unii je pro Českou republiku tím největším rizikem, které existuje. Bohužel díky naše ministerstvo vnitra žalovalo, ministerstvo zahraničí se o to staralo a ten rozsudek 40-stránkový víceméně říká několik věcí. Říká, že je sice směrnice, která se týká obchodu, ale že pro obchod je potřeba ta bezpečnost, takže to vlastně, byť je bezpečnost výlučnou věcí členského státu, takže to vlastně mohou udělat. A druhou věc, v listině práv a svobod Evropské unie garantuje samozřejmě, jako jak bývá zvykem v kulturních zemích, právo na majetek. A tam je toto právo je rozporováno tím, že Evropská unie přeci může nařídit sebrání komukoliv jakékoliv zbraně, protože nikomu neslíbila, že jim ty zbraně nechá. To znamená, tam jsou dvě naprosto flagrantní porušení primárního evropského práva a Evropská unie
Ten Evropský soudní dvůr tím dává najevo celému světu, že kašle na právo, že tam žádné právo neplatí. A divím se, že tohleto ty experti z Trikolory jako nevzali na vědomí, že prostě jsme v prostředí, kde se na právo kašle, kde právo neplatí, jo? Kde se právo ignoruje, kde Evropský soudní dvůr pošlapává primární právo Evropské unie a nic se neděje. Takže pochopitelně je to stanovisko, neimplementujme nic, kašleme na to, všechno je v pořádku. To je zcela legitimní v právním prostředí, ale to nemáme. A vůbec nemůžeme čekat, že by se z Evropské unie to právní prostředí mohlo stát, protože naopak v průběhu času se to právo z té evropského konání vytrácí naprosto. Ano, přesně tak. Je víceméně s časem je to čím dál tím horší, ano. Ale hlavně my jsme všechny ty prostředky, aby jsme se toho práva domohli, tu žalobu jsme podali a víceméně dostalo se nám výsměchu, pohrdání a pohrdání tím právem. Takže za této situace jsou dvě možnosti. Vystoupit z Evropské unie a říct, jste prostě nový sovětský svaz, kašlete na právo, kašlete na pravidla, které jste si sami stanovili, takže my s vámi nehrajeme a zatím na to není politická vůle, anebo se tomu nějakou formou podvolit. Naše politická reprezentace zatím jde tou druhou cestou, ale ta cesta, kterou navrhla Trikolóra, to znamená vykašlat se na to, znamená, že vyjde jakýsi rozsudek o tom, že máme platit a samozřejmě naše politická reprezentace může říct, kašlem na to, nedávám vám nic. A v tu ránu dojde víceméně k majetkovému útoku na Českou republiku ze strany Evropské unie, která se bude domnívat, že má jaksi právo nás okrádat o ten majetek, který si ona v tom svém pseudorozsudku přisoudí. To znamená, začne být zabavován majetek našich bank, našich podniků, našeho státu, který je mimo území, začnou být obstavovány účty v bankách a podobné věci. Když konec konců jistý pan Šťáva, který v Německu je stíhán za našim podvody, tak ten vede spor díky tomu, že ministr Bojar mu podepsal, nevím, co ho k tomu vedlo, jestli byl pod vlivem nějakých látek nebo jestli nějaký peníze, nevím, co ho k tomu vedlo, mu podepsal prostě věc, kterou mu podepsal. A je to soukromník, není to Evropská unie. A jakou máme polízanici více jak 20 let, jenom kvůli jednomu podpisu jednoho nezodpovědného ministra. A tady de facto by se na nás vrhla struktura Evropské unie a začala by škubat nás o majetek. Takže říkám, tady jsou pouze dvě rozumné cesty a jedna je prostě respektovat, že jsme protektorát a chovat se jako protektorát a víceméně jako protektorátní parlament prostě, co si kdo napíská, tam halt dát, nedá se nic dělat. A jediné, co můžeme říkat, nebo jediné, o co můžeme prosit, je, aby nám tam nedali víc, než je nařízeno. A druhá věc, zvednout hlavu a následovat Velkou Británii. Ano, já už jsem taky četl, že Velká Británie na tom bude špatně, já nevím, co ještě. A jakmile ale Boris Johnson podepsal výnos, že 31. ledna Velká Británie definitivně odchází z Evropské unie, tak ku podivu posílila na burze Libra. Takže já jsem zvědav, ale ono to s tou Velkou Británií je trochu jiný, tam jsou půpečně spojený se Spojenými státy. Ale pane Skalický, správně jste řekl, zeptám se vás, jak to udělat, vystoupit z té Evropské unie, když za A podle výzkumů je to půl na půl mezi našimi obyvateli, za B nemáme žádnou páku v současné době, protože vystoupit se dá dvěma způsoby. Buď ústavní většinou obou komor parlamentu, no a při složení senátu to, a ono i ty sněmovny, to opravdu není možné, anebo referendum, a tomu se brání a neudělají referendum. Neuzákonějí referendum i o těch věcech. Takže to se mě často lidi ptají, jakým způsobem teda vystoupit z té Evropské unie. Já jsem říkal, jenom tehdy, až se tady změní politická reprezentace. Jinak to možné není. Ano, se rozhodující názor. Jsou volby. Jsou rozhodující volby. A myslíte si, že jsme, něco... Jsme demokratická, bo jsme demokracie západního střihu, to znamená, rozhoduje
rozhoduje demokratické volby a jestliže si najmenujeme demokratickým způsobem reprezentaci, která bude zastupovat naše zájmy a rozhodneme o vystoupení z Evropské unie a oni to provedou, tak to je ten správný způsob, jako nemá cenu jakákoliv jiná činnost. Prostě jednou tady máme parlament, senát, vládu, tak samozřejmě na nás občanech, aby jsme oslovovali ty poslance, aby jsme jim, nebo senátory, aby jsme jim říkali, aby jsme poukazovali na to, co zlého nám to přináší. A víceméně, upřímně řečeno, já si myslím, že mezi poslanci je řada inteligentních, vzdělaných lidí a je musí neuvěřitelně ponižovat, když z toho 100% legislativy je nějakých 70 nebo 80 hnůj, kde víceméně oni jsou v roli loutek, oni jsou v roli víceméně kašpárků, schvalovačů, oni nemohou vůbec nic, jsou svázáni tím a musí prostě zvednout ruku a vidí, že ji nezvednou, tak bude problém, protože prostě se něco nesplnějí a bude na nás někdo hulákat, popřípadě nás bude někdo okrádat o nějaký peníze. Takže i pro ně to musí být přeci šílený postavení, když on jako český zákonodárce, který by měl přemýšlet, rozhodovat o tom, jaký ten zákon bude vypadat, co se do toho zákona dá, co se vypustí, tak prostě víceméně je ponížen a víceméně z něj udělám kašpar tímhle způsobem. Pane Skalický, mně to připadá jak za okupace. Tehdy bylo většina českého, neříkám německého, českého obyvatelstva proti protektorátním zákonům, ale byly té protektorátní vládě nadiktovány tím protektorem, tedy německém. Dneska si je v módě říkat nacisté, jako kdyby to nebyli Němci, protože já říkám německém. A ti lidé, kteří tam se nechali zvolit, tak plnili taky roli loutek. No, ne všichni, ne všichni. Já se domnívám, že sice byl poměrně po válce dehonestován protektorátní prezident doktor Hácha, nicméně ten dělal skutečně, co musel, bych řekl. Ten nedělal asi proti českému národu víc. Samozřejmě byl tam vyslovený zrádce, což byl třeba ten Emanuel Moravec. Já nevím, doktor Krejčí se motal tak něco mezi, ale měli jsme tam i národního hrdinu. Měli jsme tam pana generála Eliáše, který prostě se ujal protektorátní vlády, začal spolupracovat s odbojem, s Benešovou exilovou vládou a zaplatil to životem. Ano. To znamená, já samozřejmě na naší politické scéně zatím toho doktora, toho generála Eliáše nevidím, ale doufejme, že se najde. Jo? A doufejme, že neumře. Ano. Protože to máte pravdu, ono se o panu prezidentu Emanueli Háchovi tvrdí, že on opravdu dělal to, co musel, ale několikrát, a jsou o tom doklady, apeloval dokonce u samého Hitlera, aby zmírnil některé ty, nebo snažil se zmírnit některé ty tvrdé výnosy. Přesně tak. Bohužel se mu to nedařilo. Tak to byl to víceméně starý právník, starý soudce, byl to předseda správního soudu, tuším. To znamená, toto právo mu nebylo cizí, bylo v něm a nějakým způsobem to vzal jako osud, ten výkon té funkce. Nedomnívám se, že na tom jakkoliv profitoval, chtěl byl po válce, byl samozřejmě souzen, pak brzy zemřel, ale nebyl to člověk, který by víceméně chtěl škodit. Jo? Tady v této současné době říkám, ty dějiny se sice neopakují, ale stále kladou stejné otázky, jak říká jedna televizní stanice. Takže i tady najdeme lidi, kteří skutečně se snaží pro tuhle země něco udělat napříč politickým spektrem a samozřejmě lidi, kteří mají blíž k tomu Emanueli Moravcovi. On taky mu bylo vyčítáno panu Háchovi, že mu Hitler daroval luxusní Mercedes stejně jako dalšímu někomu. A ten ho odmítl, pan Hácha si to nedovolil odmítnout dar od Führera. Říkám, je to potom o osobní statečnosti. Když viděl asi osud generála Eliáše, tak třeba uvažoval jinak. No. Je to tak. Poslední takové téma, které, jo, ještě jsme neřekli váš názor na to, vy jste to vysvětloval, ale proč, by mě zajímal váš názor, proč to ta trikolora, když tohle to všechno musí ty právníci vědět, jsou známý výsledky toho soudu evropského, proč s tím pro Boha takhle vylezli a v podstatě se odhalili jako kašpárci?
Opravdu nevím, já říkám, já si pana Václava Klause mladšího vážím velmi, já jsem třeba velmi ocenil jeho projev, který měl k novele zákona o České národní bance, kde zase se počítá s nějakým nárůstem kompetencí, což i on, i já považujeme za velmi nebezpečné, to bylo velice odborné vystoupení. Proč udělali tohle, to já opravdu nevím, bylo by potřeba co je pozvat na rozhovor, jestli by buď paní poslankyně nebo i pan Václav Klaus přijali vaše pozvání, bylo by to asi pěkné. Oslovím. A na tohle se je přímo zeptat, proč tohle to udělali, protože domnívám se, že kdyby potřebovali ty informace získat si a nějaký tak by asi měli velice rychle. Možná tam zatím je nějaká strategie. Opravdu tomu nerozumím, nedokážu si to vysvětlit. Já taky ne. Takže ještě další teda věc, která by mě zajímala. A vy jste nakousl problém těch bank. My už jsme tady měli jednoho generálního guvernéra České národní banky, pana Tošovského, který nám v podstatě ukradl náš zlatý, okleštěný zlatý poklad. A rozprodal v době, kdy byla cena zlata nejnižší, tak rozprodal naše zlato. My teď máme mnohem méně zlata než třeba sousední Poláci, Slováci a o dalších státech ani nehovořím. Jak vidíte to působení pana Tošovského, který měl taky v podstatě neomezené pravomoci, a co nám hrozí tím, že by se znova ty pravomoci těm generálním bankéřům nebo guvernérům dali? No, my jsme za to zaplatili daleko větší cenu, než bylo rozprodej nebo rozebrání našeho zlata za 300 dolarů za unci. To byla likvidace celého bankovního sektoru, proto konec konců musel být straně Václav Klaus. Tošovský byl Havlem jmenován jako premiér a Tůma prostě dělal tu práci v České národní bance. Skončilo to prakticky tím, že nám zanikl celý bankovní sektor a my jsme sanovali, buď banky zanikly a šly do likvidace a do konkurzu, anebo se sanovali, když byly jako větší, tak daňový poplatník to všechno zaplatil. To se jmenuje proces kapitalizace zisků a socializace ztrát. To znamená, že samozřejmě ten majitel té banky si do kapsy nacpe peníze, když vydělá, když prodělá, tak se to nechá zaplatit daňovou poplatníkovi. Ano. To byla obrovská katastrofa. Já se domnívám, že tak, jak se třeba na Václava Klause staršího hledí, jakože pochybil v rámci privatizace, tak on za to nemohl. Ten problém byl skutečně v té České národní bance, v státní bance Československé před rozdělením státu, protože ve chvíli, kdy vám tady někdo jaksi uvede na trh, privatizuje, to znamená uvede na trh firmy, podniky, fabriky, tak samozřejmě je potřeba, aby ty lidé, kteří si ty fabriky mají, můžou koupit nebo měli by si je kupovat, tak aby měli přístup k penězům, k úvěrům. A ve chvíli, kdy komerční úvěry jsou na 15 až 20% a jediný, s čím můžete obchodovat, jsou akorát drogy na černém trhu, abyste ten úvěr byl schopný zaplatit, tak pochopitelně je to jednoznačný, že ta část průmyslu a jaksi podnikání, o kterou má zájem cizák, tak tu si koupí, protože ty dolarový a markový úvěry tenkrát byly za 1-2%. A o co nemá, no tak to samozřejmě zanikne, protože kdo si na to veme úvěr za těch 16%, tak zkrachuje, anebo si na to veme úvěr nikdo a tím pádem to zkrachuje taky. Takže to byla, já bych řekl, že to byla cílená likvidace naší ekonomiky a její výprodej do zahraničí, organizovaný tehdejší Českou národní bankou. A domnívám se, že tato zkušenost by nám měla navěky stačit, aby jsme prostě si tady nevytvořili něco, jako je v Americe Fed nebo něco podobného. A aby skutečně ty pravomoce té banky byly pokud možno co nejmenší a co nejvíce pravomocí bylo na vládě, která podléhá té kontrole těmi volbami, to znamená kontrole občanů. Tak pane Skalický, uteklo to jako voda, máme 20. hodinu. My si dáme teďka 4 hodinky přestávku, pustíme si pár písniček. Vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy na pana Skalického anebo potom ve 4.9 i volat přímo do vysílání. A my po té 4.9 se pane Skalický zase uslyšíme, ano? Moc se těším. Taky. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Ano, ano, ještě jednou dobrý večer. Taky, ještě přeju dobrý večer. Pane Skalický, ještě bych měl jednu otázku, než dáme prostor posluchačům, a to, co říkáte na snahu
prezidentky Slovenska paní Čaputové přijmout nabídku Spojených států na modernizaci slovenských letišť zhruba za 100 milionů dolarů. Ty jsou proti tomu, ale ona to vehementně prosazuje. Jak to vidíte vy tam? No, naštěstí, jaksi pozice prezidenta na Slovensku je obdobná prezidentovi u nás, to znamená, nemá výkonnou moc má vláda, takže nedomnívám se, že ona je ta, která o tom může rozhodovat. Na druhou stranu na Slovensku budou velice brzy volby a ona bude jmenovat premiéra, tak je otázka, jak to tam dopadne. Ta situace na Slovensku je víceméně, co se týče práv a svobod občanů, velmi, velmi zlá. Já samozřejmě jsem se jako Čechoslovák narodil, jako Čechoslovák umřu, to znamená ty Slováci vždycky budou velmi blízcí a to, co se tam děje, že ta země krásná se mění v takový banánistán, je hrozivý. Vy jste zmínil víceméně to jednání mezi Čaputovou, což je víceméně takový pacholek Soroše a Američany. Ale samozřejmě tam dochází k tomu masivnímu odbourávání práv a svobod občanů daleko rychleji a daleko, daleko nebezpečnějším způsobem než u nás. Já nevím, jestli jste zaregistrovali případ pana poslance Mazureka. Ano, zaregistrovali. Který pronesl nějaká nevhodná slova, úplně nebyla šťastná na adresu Romů. Nicméně samozřejmě je to stanovisko, které si myslí asi 90% Slováků. Byl za to trestně stíhán, byl zbaven mandátu a dostal pokutu. A na základě toho se víceméně zastal ho bývalý premiér Fico. A bývalý premiér Fico víceméně řekl, proč trestáte člověka za to, co si myslí celá země. A za tato slova je bývalý premiér Fico stíhán jakýmsi prokurátorem Tomášem Honzem. A já si myslím, že tenhle ten jedinec už dávno překročil hranice Urválka, který aspoň musel mít nějaký jako normální proces. A stíhá prostě za to, že někdo podpořil nebo že někdo se vyslovil, protože nemá být stíhán poslanec slovenského parlamentu. Jo? Pan poslanec Blaha je stíhán za to, že se objevil v tričku, kde měl rudou hvězdu a srpa kladivo a provokoval s tím. To je další věc. A úplně vrchol všeho, že je vedeno soudní řízení s panem Kotlebou za to, že rozdal potřebným, chudým, jako župan kraje, jim dal šeky na 1488 euro, asi třem rodinám, který potřebovali finanční pomoc. A tenhle ten jedinec, ten Tomáš Honz, ho stíhá za propagaci fašismu, protože si vypočítal, nebo protože usoudil, že 14 je počet slov nějakého vyjádření jakéhosi člověka a 88 má znamenat písmenka HH v abecedě. Takže tím pádem, tím, že někomu dal někdo šek na 1488 euro, tím spáchal propagaci trestného činu fašismu nebo já nevím čeho možného, co tam mají v tom trestním zákoníku Slováci. A to se skutečně projednává u soudu. To znamená, to Slovensko je na tom velmi zlé, je tam tragická situace v oblasti práv a svobod občanů. Já doufám, přestože nezdílím názory pana Kotleby, já doufám, že vyhraje ty volby a vyčistí tuhle tu hrůzu, která tam je, ten augujáší vchulí, který se tam natáhnul, protože skutečně tam to směřuje k tomu, že ta prokuratura, to soudnictví se dostane do doby Rolanda Freislera v Německu. A mimochodem Kotleba je souzen stejnou soudkyní, jako soudí ty vrahy novináře Kuciaka. Protože prostě předání šeku na 1488 euro naprosto legální je stejně hrozivý trestní čin jako zabití dvou lidí asi podle nich tam. Takže opravdu to je dobře, jste zmínil Slovensko, ta situace mě tam velmi znepokuje. Každopádně každý z posluchačů, kdo by na Slovensko posílal peníze, buďte opatrný a rozhodně neposílejte ani 14 euro, ani 1488 euro, ani 88 euro, protože samozřejmě v případě, že bude na vás politická poptávka, tak nepochybně vás za to mohou stíhat, že jste cosi propagovali, protože jste zaplatili ze Slovenska nějaké zboží nebo něco podobného, nebo někomu dali nějaký peníze nějakému příbuznému. Takže opravdu situace na Slovensku, já si myslím, že to akcelerovalo právě tím, jak si tam
jak si tam ta mafie prosadila prostě toho svého prezidenta, protlačila, udělala antré s tím, že teda skládka se převezla o 30 kilometrů dál a tím je prostě Čaputová slavná, že si tam na Slovensku Slováci říkají královna ze skládky, že jo. Takže je to, ta situace mě tam velmi znepokojuje a říkám, doufám, že ty volby, byť toho Kotlebu opravdu nemám rád a opravdu s tím nesouhlasím, takže se mu podaří to, já nevím, třeba s tím Smerem nebo s někým tam nějakým způsobem trošičku vyčistit, aby prostě tam nebylo to, co tam třeba bylo za Slovenského štátu a když Šaňo Mach tam prostě řádil a dělal tam politické procesy, tak jako tohle je potřeba skutečně v té zemi, která je nám nejbližší, tak kam nepřeju nic hroznýho a hlavně, jak se tohle z toho tam zbavili. Tak ona ale paní Čaputová prohlásila, že v případě, že vyhraje Marián Kotleba a jeho Lidová strana Naše Slovensko volby, takže ona ho nebude jmenovat premiérem, protože je trestně stíhán ekvivalent s Babišem. Ale na druhou stranu, před volbami byl stíhán bývalý prezident Kiska ve 4 procesech za majetkové trestné činy a teď to bylo pozastaveno, aby mohl kandidovat a paní Čaputová hned prohlásila, že by vůbec neměla problém jmenovat premiérem právě ex-prezidenta Kisku. No, je to figurka, skutečně, která tam plní zadání, tu nejšpinavější práci proti Slovákům. Slováci teď draze platí to, že se nechali debilizovat tou mafií a tohle, co si tam dosadili. Já doufám, že všichni posluchači, co nás slyší, si tohle zapamatují, protože i u nás budou časem prezidentské volby a doufejme, že si nenecháme tou mafií, tím zločineckým skupením prostě sem nějakým způsobem implementovat nějakou figurku, která bude dělat podobnou špinavou práci. A jenom našim posluchačům připomenu, že v úterý se budeme věnovat Slovensku velice podrobně, protože hostem Svobodného rádia Studia Veta bude velmi známý novinář a bývalý televizní pracovník Lubomír Huďo. Známý Luďo Huďo, takže se máte na co těšit. Budeme se bavit přesně o Slovensku, jenom o Slovensku a je to ten člověk, který má informace opravdu z první ruky. Budu se těšit. Ano, v úterý o 19. Tak teď přejdeme k dotazům našich posluchačů. Já to jenom tady musím. Tak první. Dobrý večer. Je možné, že následky koronaviru, čili izolace Číny, může odstartovat krizi, ptá se Martin od Brna? Určitě krizi ne, ale samozřejmě nějakým způsobem bude mít vliv na obchodní výměnu. Už jsem dokonce zažil, že lidi se bojí čínského zboží, že si tam ten virus na tom nějakým způsobem nepřežil. Já se domnívám, že opravdu nepřežil, co se týče čínských potravin, ty tady moc nemáme. Takže vysloveně krizi ne, ale samozřejmě bude to mít nepříjemný důsledek na to, že prostě jestli byly naplánovány nějaké jednání, nějaké schůzky obchodní, něco k obchodní výměně, takže to bude nějakým způsobem pozdrženo nebo odáleno, ale jako krize asi ne. No tak on té krizi hrozně nepomáhá pražský primátor Satan Hřib. To je něco jiného, to je horší než koronavirus, ano. To je víceméně, já se domnívám, že to je řízená aktivita, protože už jsme to říkali asi před rokem, je potřeba maximálně narušit přímý obchod České republiky s Čínou, protože je spousta výrobků, když se podíváte do nějakého oby nebo do nějakých prostě do elektra nebo něco podobného, tak samozřejmě většina výrobků nese nálepku, že byla vyrobena v Číně. Takže pochopitelně jedinci, kteří jsou nějakým způsobem motivováni, aby poškozovali tuto zem, současně ve prospěch německých, italských, francouzských obchodníků, tak narušují vztahy s Čínou, ať už je to vyvěšování různých fangliček a různých ostudy, když jsou tady nějaký čínští představitelé, nebo to plivání na Čínu se z pražského magistrátu. A pochopitelně umožňují to, že nebo snaží se o to, aby ten přímý čínský obchod nešel přes Českou republiku, ale abychom byli závislí na nějakém evropském distributorovi. Brit si to doveze a potom to distribuje, nebo Němec si to doveze, pak to distribuje a samozřejmě má k tomu patřičný rabat. Takže poškozovat ekonomické zájmy České republiky ve prospěch jiných obchodníků v Evropě, toto bych řekl, že je základní cíl a nic za jiného zatím není.
Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, vážený pane Vladimíre. Zdravím pana Skalického, taky pro mě vážený člověk, který ví, co se u nás v České republice děje. Zdravím posluchače Svobodného rádia a já jenom k tomu Brexitu. Jo, že opravdu člověk to, jak tam bylo zmíněno na začátku, člověk musí prostě se dívat na to, že to je cesta. Jo, je to cesta ostatních národů ke svobodě a děkuju za skvělý pořad a já nemám ani otázku, já chci jenom pochválit a poděkovat a přeju krásný večer. Dneský večer, děkuji. Tak já bych jenom dodal k tomu, co říkal pan Pepa ze severu. Určitě se to četl, že pan Petr Hájek na svém protiproudu napsal článek o Brexitu a tam takové moto bylo, že psal, že nikomu nic nezávidí, ale Britům tiše závidí, že dokázali z toho žaláře národů z Evropské unie vypadnout. Já jsem mu dával a dávám plně za pravdu, pane Skalický. Já si myslím, že každý rozumný člověk musí dát panu Hájkovi za pravdu, ale já Britům opravdu nezávidím, protože ty lidi o tam tak znám a ta Británie je porobena lidsky. To znamená, že sice národ teď dostává šanci, stát dostává šanci, ale ti lidé jsou tam skutečně do maximální míry debilizovaní. Ta kampaň, která vedla k Brexitu, byla postavena hlavně ekonomicky, to znamená, že Británie doplácí na Evropskou unii, na členství Evropské unie, což byla samozřejmě pravda, ale nebylo to zas tak úplně o tom, že chtějí osvobodit Brity. Osvobodili Británii, ale ne ty Brity. A teď bude na Britech, aby s tou svobodou národní naložili tak, že si vymohou tu svobodu osobní, tu svobodu prostě, tu svoji hrdost, kterou měli před těmi 30-40 lety, že to byl velice hrdý národ a jaksi svéprávný a ta svoboda skutečně tam byla, mohste si v Hyde Parku prostě stoupnout na stoličku a říkat si, co jste chtěl a když to někoho zajímalo, tak se zastavil, a když to někoho nezajímalo, tak se tam kecel prostě solo, ale prostě bylo to skutečně o svobodě a o prostě možnostech té Británii, zatímco teď je to o nesvobodě, o politické persekuci, o politických vězních a to samozřejmě není věc, kterou by vyřešil Brexit, to si musí bohužel řešit Britové mezi sebou. A otázka je, jestli skutečně ty Britové se od toho dna odrazí, nebo jestli ještě budou dál i po tom Brexitu. Co se týče těch svobod Britů klesat, tam ve chvíli, kdy třeba jste udržbář a nezavřete si kladivo do kufru v autě a vezl byste ho v kabině, tak jste trestán, že jste nedovoleně ozbrojen. Hmm. Prostě to jsou věci, které si nedokážeme ani tady představit, byť v tom žaláři stále jsme a oni už za 2 hodiny nebo za 3 nebudou. Ale oni si tam ten žalář dělají taky sami, máte pravdu. Ano, přesně tak, ale je to právě to obtížný na té Británii bude, že ty lidi si to musí uvědomit a musí se nějakým způsobem sami si říkat, jako máme tohle zapotřebí a nebylo by to lépe, tak jak to tady bylo za té Margaret Thatcherové nebo prostě v tom roce 85, jo. Takže je to skutečně, jestli si to Britové uvědomí, ta politická reprezentace si uvědomila, že Británie má být samostatný, svéprávní stát, suverénní a to je v pořádku, to je skutečně prostě před tím smekám, ale je potřeba skutečně řešit něco s tou svobodou Britů, nikoli svobodu Británie. A hlavně by ty lidé si měli zpamatovat, aby se nestalo to, že 9 největších měst v Anglii, ne ve Velké Británii, Anglii, ovládají muslimští starostové, přičemž minimálně 2 z nich jsou džihadisté. Ano, napojení na islám, na islamistické struktury. Ano, ano. To je skutečně prostě katastrofa, ke které tam došlo a jestli Britům jaksi nezačne vadit nesvoboda, tak ten Brexit bude významný pro Británii, ale nepřinese nic Britům. Je to tak, jdu na další otázku. Nevím, kde pan Skalický bydlí, když tvrdí, jak si žijí naši lidé dobře. Určitě nemyslel manuálně pracující lidi, kteří si vydělají za svou dřinu nízkou mzdu.
pardon, nízkou mzdu a musí mít dvě práce a nebo dřít 12 hodin denně, aby zabezpečili rodině pokrytí vysokých životních nákladů. O invalidech, důchodcích a svobodných mámách ani nemluvím. Dáša z Moravy. No, ale to je ten problém. Přestože jsou lidé, kteří mají ekonomické problémy a nemusí to být ty, kteří se chovali nezodpovědně a nesekali si dluhy a teď mají exekuce, tak přesto si opravdu, když se rozhlednete po tom okolí, žijeme dobře. Je to možná smutné, ale je to tak. Žijeme si lépe než ty ostatní. A to mohu potvrdit, protože já jsem se tady bavil nedávno s lidmi z Itálie a je to Češka, manželka je Češka, manžel Ital, žili v Itálii, pracovali v Itálii a nakonec odešli sem do Čech, protože tam ta situace byla mnohem a mnohem horší, než je tady mnohem u nás Čechá. Mnohem více chudých lidí, mnohem více lidí skutečně za hranicí té chudoby. To je jako, když se mě lidi ptají, jestli jsem fanda Babiše, když prostě jsem velice ostře proti tomu puči a proti těm snahám o jeho svržení. Já říkám, já nejsem fanda Babiše, ale já si vážím toho, že mám Babiše, protože vím, že když budu někoho jiného, tak to bude horší. Ano. A to je potřeba přenést i do té ekonomiky. To, že ten člověk musí tvrdě pracovat a že skutečně za to nemá ty peníze, které by si představoval, to je samozřejmě pravda, že by se mohl mít lépe. Ale bohužel je to jako s tím premiérem. Mohlo by to být daleko horší. Ano, italští důchodci jsou opravdu na tom tak, že vybírají kontejnery. Přesně tak. Jo. Ta situace v Řecku je ta situace katastrofální. Chudoba už doléhá i na některé Němce. Není veselo a další ještě aspekt je skutečně, že u nás to zadlužení, osobní zadlužení je menší, než je v Evropské unii. To znamená, ty lidi daleko více dluží a jsou daleko více ohroženi tím, že o ten majetek přijdou, když nebudou schopni splácet třeba z důvodu nějaké zdravotní indispozice, úrazu, nemoci nebo prostě ztráty zaměstnání v rámci krize. Takže ty sociální důsledky u těch zadlužených lidí budou ještě daleko horší v případě nějakých problémů, než jsou u nás. A jenom takový ještě jednu krátkou poznámku. Stejně jako před druhou světovou válkou začínají emigrovat Němci k nám. Ano, Němci, já mám v blížší rodině případ Švéda, vy po případu Holanďana, je tady několik tisíc Britů. Ano, několik tisíc Britů. A i v mé přátelné firmě pracují. Takže je tady poměrně dost lidí, kteří se skutečně stahují a váží si klidu, pohody a životní úrovně České republiky. Francouzů je tady poměrně dost. Takže ale jinak jsou dokonce, od jednoho Francouze jsem dokonce slyšel, domů už se nikdy nevrátí. Jo? Právě z toho důvodu, jak je tady bezpečno, jaká je tady životní úroveň, přitom je to normální zaměstnanec, pracuje. Jinak musím dát paní za pravdu, protože mě píšou někteří důchodci i naši posluchači a ty důchody jsou tak nehorázně nízké při současných cenách, řekl bych, rodinných mandatorních výdajích, že jim zbývá mnohdy, pokud jsou to samodůchodci, teda ne manžele, ale už jenom jeden z nich, tak jsou na tom opravdu velmi špatně. A protože z těch důchodů, pokud ten člověk ještě nemá štěstí a nepracuje, tak se opravdu žije velmi, velmi těžko. A dokonce znám důchodce, pane Skalický, kteří i v tomto počasí, v této zimě, topí plynem, protože už tehdy si zrušili ty tepelná kotle a tak dále. Kamna. Tak topí tím plynem pouze 2 hodiny večer, jinak chodí doma v zimních bundách, protože na to prostě nemají. Takže tito lidé samozřejmě, když by slyšeli, že se máme dobře, tak budou nadávat, ale ono to je bráno globálu v celku, protože za prvé v globálu a za druhý, podívejte se na to, vy říkáte o důchodcích, kteří mrznou. Když jdete do lesa, les je plný klestu. Právo sbírat lesní plody a klest tam zajišťuje zákon. To znamená, jestliže je mi zima, můžu vyrazit do lesa na klest.
To je historický právo, který tady prostě nějakým způsobem se udržuje hrozně dlouhou dobu. A ten klest v tomhle se nikdo nezbírá. Nikdo, vůbec. To znamená, samozřejmě je možný, že ten důchodce, který topí jen 2 hodiny denně, je tak nemocný, že už nemůže. Tak. Ale na druhou stranu, prostě ta životní úroveň je taková, že lesy máme plný klestů a nikdo tam o ně nezavadí. Nikdo nechodí, že chce souše, máme přebytek prostě všeho dříví. Každý rok u silnic schnije několik set nebo tisíc tun jablek. Nikdo se nevohne, nikdo prostě nejde po té silnici, že by si nazbíral do tašky. Já to vidím, že jezdím velice často po té republice a denně, že se pohybuju. A ty jablka prostě jsou tam v prosinci a padají mi na auto, protože prostě se nikdo nevohnul a nenazbíral si je. A jsou to kvalitní jablka, olovo už benzínu dávno není, to znamená, není tam, nemusí se nikdo bát, že by se otrávil něčím. A prostě já jsem 25. prosince rozjížděl jablka, které padaly na silnici, protože prostě nikdo nevzal. Takže na druhou stranu, tohle je důkaz toho, že nejen, že se u nás jaksi daří skutečně dobře, protože já si myslím, že to bylo nemyslitelné za mýho mládí, aby schnili jabka na silnice. Ale svědčí to i o tom, že prostě my si těch darů přírody nevážíme. Jo? To je druhá otázka. My se pohrdáváme prostě tím, co nám ten pánbů, nebo kdo věří, nebo příroda, kdo nevěří, tak co nám dává, protože my prostě se na to vykašlem, my ty jabka necháme spadat, radši jdeme do Lidla a myslíme si, že Lidl vyrábí a že se nepěstují na těch jabloních. Jo, a to samé o tom klestu, když prostě mrzne někdo doma a přitom ten klest, prostě toho, ten les je plnej, ty lesníci by asi rádi nějaký dřevo odprodali, ale ono se musí nasazat a pak se musí naštípat a pak se musí přikládat. To já radši otočím tím plynem a pak nadávám, že je drahej a je mi zima. Takže, pane Skalický, oni všichni důchodci zaprvé už nedokážou jít do toho. Ne, to je jasný, samozřejmě. Za druhé, je spousta důchodců, kteří bydlí třeba ve velkých městech a nemají dopravní prostředky, aby si do toho lesa na to klestí zajeli. Takže musíme to brát z obou stran. Já vám rozumím a samozřejmě jako nedá se to stáhnout na konkrétní případy, ale obecně prostě ty lesy jsou plný toho klestu. To jsou, protože tady je úplně jiný lesní hospodářství, než bylo kdysi, ale to je na jinou debatu. Jasně. Takže vrátíme se zase k otázkám. Dobrý večer. Včera večer jsem viděl 2 policisty se samopaly u Václavského náměstí. Nevíte proč? Děkuji za hezký pořad. Posluchač Štěpán z Prahy. Víceméně prvosledové jednotky policie České republiky mají ve výzbroji dlouhou zbraň. Je možné, že tam byla k nějakému podezření nebo k nějaké věci tato prvosledová jednotka vyslána. Nevím o tom, že by se něco dělo mimořádného, plošného, nebo že by prostě byla nějaká velká akce. Takže spíš bych řekl, že to byly příslušníci nějaké prvosledové jednotky, která v výzbroji tyto zbraně má. Je to víceméně opatření ministerstva vnitra, který přijalo po Uherském Brodě. Ano. Já jsem mi teda, takhle já večer po té Praze už nechodím, takže jsem to neviděl. Ale tam je možný prostě ta prvosledová jednotka, když je někam vyslána, tak pochopitelně, jestliže zamkne auto a jde něco konat, tak ty zbraně tomu tě nenechá. Jasně. Zdravím vás, pánové, oba. Mám jen dotaz na ten koronavir. Pokud je to pravda, že v Číně vaří polévky z netopírů a podobné havěti, tak se nedivím, že příroda zasáhla. Stejně tak bude postižena Indie, kde krysy sedí u stolu nebo spí v pelechu s lidmi, kteří se nemíjí a jen se množí, tak jako ty krysy. Díky za výborné povídání, Libor Bartoněk z Luboček. No, co se týče Číny, tak samozřejmě tam Čína vždycky měla problémy se zajištěním potravy pro své obyvatelstvo. Historicky, několik tisíc let zpátky, vždycky prostě v historii Číny najdete období hladomoru a pochopitelně ti lidé hledali něco, co by mohli jíst. To znamená, ty stravovací návyky v Číně jsou odlišné a protože toho hladu tam bylo zřejmě daleko víc než u nás v historii, tak ta strava je tam poměrně neobvyklá. Známí jsou, že připravují hmyz jako potravu a mimo jiné samozřejmě i ty netopíry, popřípadě hady, kteří se těmi netopíry živí. To podezření na ten koronavirus je buď právě netopír,
a nebo had, který netopíra sežral a ten virus se přenášel, ten had tam byl tím přenašečem toho virus, toho netopíra. Hmm. Takže ano, je to tak, že samozřejmě ty stravovací návyky jsou tam jiné, ty netopíři i u nás mají poměrně dost jaksi parazitů a i nebezpečných chorob mohou přenášet, ale protože my to nejíme a nepřicházíme s tím do styku, tak nebo snažíme se nějakým způsobem ty netopíry nerušit v těch jejich zimovištích, tak tady tyhle ty věci nejsou. A co se týče té Indie, jestliže tam jsou ve velkém hlodavci, tak tam je to spíš o nebezpečí blech jako přenašečů bakterie moru, takže tam není virová nákaza, ale byla by to bakteriální nákaza bakterií Yersinia pestis a to je ten známý mor, ty tři druhy moru, které tady decimovaly ve středověku naše města a po celou Evropu, morové rány. Takže ale samozřejmě ten mor má jednu výhodu proti tomu viru, že to je bakteriální infekce, takže na to jsou nějaká antibiotika možná. A celkem nemám zprávy, že by v Indii byly nějaké velké morové rány. Jo? Takže asi to nějakým způsobem tam stačí jako řeší nebo prostě nějakým způsobem to je udržováno v nějakém jaksi neepidemiologickém stavu. Jo? Já jsem to taky četl, že ten koronavir se objevil u netopíru právě proto, že to tam konzumují. A četl jsem dokonce, a teďka nevím, jestli to je pravda nebo konspirační teorie, že ten původ byl v jedné restauraci, která měla v Číně, tam v tom Wuhanu, jako hlavní menu právě ty netopíry. Já jsem to zase dostal s tím, že to mi údajně už i zavřený ten trh, že to mělo být na tom tržiště pod potravinami. Ano, a tam bylo to koupené na tom trhu, který je zavřený. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Má pan Skalický informace o tom, jak ta americká pakáž huntuje přírodu v okolí jejich základen? Konkrétně v Německu vypouštějí letadla dle potřeby toxické palivo JP8. Jsou tam otrávené lesy a pole, vyšší výskyt rakoviny, strašné. PS, Poláci koupili ten létající šrot F-35. Díky, Petr z Prahy. Tak, pane Skalický. No, Poláci koupili 35, tak asi to bylo nějaká politická nutnost prostě vyhovět Američanům a udělat biznis. My budeme kupovat vrtulníky, že jo? Ale co se týče samozřejmě kontaminace kolem letišť, tak to jsme si tady zažili třeba v Žadci, tam bylo letiště armádní naše, nebo v Milovicích, kde bylo sovětské letiště, kde sídlila sovětská okupační armáda, tak samozřejmě ve chvíli, kdy letadlo má nějaké problémy a musí přistát s prázdnými nádržemi, no tak mu nezbývá nic jiného, než samozřejmě obsah nádrží vypustit. Jestliže těch letů je hodně, no tak samozřejmě ty problémy se občas vyskytnou a ty nádrže se občas vypustí, takže pochopitelně k té kontaminaci té přírody dochází. Oni to dělají občas i civilní letadla, když se dostanou do problému, potřebují to nouzové přistání. Tam je zaprvé teda ohledně bezpečnosti, aby tam nemělo co hořet, když se to přistání neúplně podaří. A druhá věc je, že ty větší letadla mají třeba limity váhové pro přistání, které převyšují tu startovací váhu s tím palivem. Takže oni musí víceméně, aby se vešli do toho přistávacího limitu, něco z toho paliva vypustit. Takže věřím, že se samozřejmě i občas třeba kolem ruzínského letiště něco podobného, že tam něco pokropí palivem do jetu, tak to se stane, ale samozřejmě ve chvíli těch letadel je hodně a když těch letů je hodně, no tak ta kontaminace té přírody tam pochopitelně, které dochází u každého letiště. Tam je ještě jedno velké nebezpečí, konkrétně u té základny, myslím, že se to jmenuje Fort Trump, která se tam teď staví v tom Polsku, tak oni tam, jim polská vláda darovala určité území a oni si tam bez povolení polské vlády začali kácet dalších 200 hektarů lesa, navíc v chráněné krajinné oblasti, s tím, že na území, které zaberou ty američtí vojáci, neplatí právo hostitelské země, neplatí tam zákony hostitelské země, neplatí tam vstup
policistů nebo státních úředníků. Ano, je to stát ve státě. Stát ve státě. V Polsku je to součást Spojených států, samozřejmě. Ano. To platí na každé základě. Já nevím, jestli občas sledujete protesty, které jsou třeba na Okinavě nebo v Japonsku. Ano, sleduju. Tam samozřejmě se velice, velice často dochází ke střetu s místním obyvatelstvem, právě když je tam nějaká ekologická katastrofa nebo když nějaký americký voják se zapomene třeba znásilní nějakou Japonku. Takže pochopitelně ti Japonci ten přítomnost té okupační armády, kterou tam tady mají od druhé světové války, nesou velmi nelibě a já se domnívám, že to těm Polákům také dojde. No, zatím jim to nedochází, protože se objevily takové návrhy, že by tam mohly být ty strategické letecké základny 2. Asi na to mají peníze, protože je to přesně tak. My jsme koupili vrtulníky, předražené vrtulníky, které se navíc za 4 roky budou vyřazovat z americké armády pro zastaralost. A my si budeme muset zaplatit servis, postavit na to záložní dílny, budeme muset kupovat náhradní díly, budeme muset vyškolit pracovníky. Zkrátka a dobře, ten nákup těch vrtulníků nevyjde na těch 14,5-15 miliard, ale sakum prás dohromady to může být i trojnásobek s tím vším. To samozřejmě, že se to bude sčítat, ale to je prostě osud. Já se domnívám, že pan Babiš prostě potřeboval podporu nějakou, nebo aspoň nemít proti sobě americkou administrativu, což v té situaci, konec konců můžeme za to poděkovat té místní páté koloně, která víceméně neustále útočí na pana Babiše, destabilizuje jeho pozici, takže pochopitelně on ve snaze prostě zachránit, co jde, tak prostě si takhle asi pořídil tu podporu. No. Ale kdyby víceméně národ stál za premiérem a fungovalo to tak, jak fungovalo až do dalších voleb, no tak pochopitelně by asi tohle to nemusel dělat. Já to za prvé, za druhé, co říkáte na to, že ředitel bezpečnostní informační služby suverénního státu, oficiálně stále jsme, i když neoficiálně jsme kolonie nebo protektorát, tak jede psi pro notičky do sídla CIA, do Langley a dostane tam vyznamenání. Podle mého názoru, pane Skalický, toto vyznamenání by mělo být příčinou jeho okamžitého odchodu z této funkce a nějakého znemožnění vlivu na chod této bezpečnostní služby, protože on bude prosazovat jenom to, co mu za to vyznamenání nařídili, aby prosazoval. Je to do nebe volající a u nás nikdo nic. Politikům to nevadí. Tak, já si myslím, že to politikům vadí, ale samozřejmě toto veřejně kritizovat by znamenalo to, že se oni, jak se vystaví nelibosti té americké agentury, která tady působí a budou nějakým způsobem dehonestováni, budou se na ně hledat nějaký vady, bude se snažit prostě sehnat nějaké kompromitující materiály. To znamená, já si myslím, že spíš politici se bojí toto kritizovat. Pochopitelně problém to je, pan Hampel, sociolog, toto jednou glosoval tím, že důstojník zpravodajské služby, který dostane v jiné zemi vyznamenání, by měl být popraven. Já samozřejmě to myslel s nadsázkou a v legraci, protože pochopitelně by to šlo snadno zneužívat, ale pochopitelně samozřejmě, že zpravodajec má být objektem zájmu jiné zpravodajské služby, je asi normální, že na něj sebou schánět kompromitující materiál nebo něco podobného, ale nebývá zvykem, že je vyznamenáván jinou zpravodajskou službou. To opravdu ne. Maximálně v nějakém případě spojenectví za války, třeba mezi Brity a Američany, to asi bylo možné, ale teď ve válce opravdu nejsme, takže by to, myslím, že to je velmi nevhodné. Opravdu je to velmi nevhodné. Slyšíme se? Tak Petr Hampel je statečný člověk, o tom víme, ale řeknu jednu věc. Já jsem pozorně poslouchal, proto jsem mlčel. Ale on také díky svým postojům nekompromisním, tak on má velké problémy. Podívejte se, on udělal nějaký seminář spolu s dalšími kolegy a museli to dělat utajeně, konspirativně, protože když předtím ohlásili, že chtějí tento v podstatě vědecký seminář uspořádat
v restauraci na Slavníku, tak okamžitě ti sluníčkáři, milion chvilkaři a podobní vítači a tyhle ty havloidi, tak zaplavili tu restauraci vyhruškami, že to zapálí a já nevím, že tam udělají komando, nebo že ten majitel té restaurace dostal strach. Já se mu nedivím. A proto to, takže se ptám, pane Skalický, kde to jsme, že se člověk musí chovat jako za okupace, když chce sdělit, a máme to zakotveno v ústavě, svobodně své názory? No, to je právě ten problém, že tady není měřeno každému stejným metrem. Jestliže si nějaká havloidní pakáž dělá svoje mecheche, tak my jako normální lidi se možná už klíbneme, ale samozřejmě necháváme na pokoji. Opak, když my se nějakým způsobem sejdeme a chceme se o něčem poradit nebo si chceme někoho poslechnout, tak jsme obětí útoku a víceméně čekám jenom na chvilku, kdy to přejde do fyzické roviny, skutečně do toho zapalování nebo do toho násilí. A to je právě o tom, že kdo ctí tu demokracii, kdo je demokratem a kdo je protagonistem té totality, toho násilí, toho hitlerismu, stalinismu a já nevím všech možných izmů, toho odporného. Takže je potřeba skutečně apelovat jako na obyvatelstvo, aby pochopili všichni občani, kdo je tady ten, který má pravdu, který prostě nechává volně žít a kdo je tady ten, který tady chce skutečně zavést to, co bylo v Německu v roce 1936. Já jsem shodou okolností od pana Hampla dostal pozvání, ta akce se uskutečnila, já jsem upřímně řečeno ne úplně byl nadšený z toho místa, kde byla, protože se uskutečnila v Řeporích, v Sokolovně a očekával jsem, že tam dojde k útoku na automobily hostí, protože v Řeporie jsou taková divná obec, kde záhadně se přemisťují auta nepohodlných lidí tak, že prostě někdo přenese na místo, kde překáží provozu a pak se nechají otáhnout. Takže jsem čekal, že tam něco podobného bude, ale samozřejmě místní starosta to zaregistroval pozdě, takže mimozemšťani tam auta nikomu nepřenášeli a vzácní hosté, kteří tam vystoupili, jako třeba paní bývalá ministryně spravedlnosti nebo pan profesor Hejlek, tak jsme si je v klidu vyslechli a spokojeně jsme se rozešli. Teda ale to, co říkáte, pane Skalický, tak to už opravdu zavání 36. rokem v Německu. Ano, ale říkám, je to o tom, že skutečně ta společnost je rozbíjena, podléhá teda té subverzi úmyslné, plánované a skutečně vytváří se tady ty úderky, které v Německu nosily hnědé košile, dneska části taky nosí hnědé košile, a které skutečně budou o tu demokracii a tu svobodu tady ohrožovat. Ano, podívejme se jenom na uniformu pana Mináře. A říkám, už zase nosí hnědé košile. Přesně tak, ten nosí i ty kalhoty, jaké nosili sudeťáci. A on se tím taky netají, i když je od někud zvodňan. Takže ono už, pane Skalický, dochází i na to, že všichni, kteří se nějakým způsobem podílejí na té vlastenecké činnosti, lépe řečeno nejdou s proudem, s mainstreamem, tak se stávají cílem. Není jeden den, abychom nedostávali na Svobodném rádiu hanobící a vyhrožující maily, SMSky, aby nám tady neházeli hrůzní lidé do kasliků výhružné dopisy. Takže my jsme na to už v podstatě zvyklí, ale zatím opravdu nedošlo na fyzický útok a já se taky obávám, že pokud tohle to půjde všechno tak, jak to teďka vypadá dál, takže se můžeme těch fyzických útoků nebo i přemisťování různých aut, že se toho můžeme dočkat. No, tam dokonce v těch Řeporích se to chlubí, že takhle se zbavovali jakoby vraků. To znamená, že se v noci jakoby přemístili auta, která se nelíbila v
obci a že se potom tím pádem, když se přemístila na místa, kde překážela provozu, tak se nechala úředně otáhnout. A samozřejmě místní starosta, nechválně známý, říká já nic, to mimozemštění. Takže jako můžete si o tom myslet skutečně svoje. Je to skutečně úpadek té naší společnosti, víte, jako ta bohužel majdanizace, jo, to znamená prostě násilí proti pokojným obyvatelům. Podívejme se třeba na to. Teďka se bude volit Rada České televize. Televize má trošičku šanci se dostat z toho bakalovského puče, kde následky nese dodnes a dodnes prostě víceméně slouží víceméně těm pučistům, kteří si ji uzurpovali v tom roce 2000. Už je spousta keců. Byla navržená slečna Lipovská, která je ekonomkou a rozhodně by byla asi přínosem, protože je kvalitní ekonomkou, proto bankrotářské hospodaření té zhůvěřilé České televize a co je kolem toho keců. A přitom to není to levicově smýšlející člověk, není to ani pravicově smýšlející člověk, je to prostě odborník, ale vadí. Vadí, protože je odborník. A to právě znamená, proto, ano. Jo? Víte, ještě jedna věc. V té velké radě, to je znamená radě pro rozhlasové a televizní vysílání, tak je Ladislav Jakl, který tam bojuje jak lev, ale když tady byl poslední u mě v rádiu, říkal, já hlasuju, jak mi velí svědomí, ale jsem sám. A o tom to je, i když se tam dostanou do těch rad, někteří dobří, řekl radní lidé, tak jsou příliš osamocení, než aby něco mohli udělat. Ale zeptám se vás, není největší vina na poslanecké sněmovně, když odsouhlasila 2 roky hospodaření, tu zprávu o hospodaření České televize za rok 2017 a 2018? Určitě ano, mohlo to být vyřešeno, protože neodsouhlasení nebo neschválení zprávy by mělo znamenat konec vedení. Ale opravdu zase nevím, je potřeba se zeptat těch poslanců, kteří proto hlasovali, proč proto hlasovali, protože zaprvé teda pohrdají našimi penězi, jako penězi daňových poplatníků, to, co se tam děje, naprosto nehorázné v té České televizi. A potom pochopitelně způsobili to, že, protože samozřejmě víme, že islamisti a tato skvadra se chovají naprosto stejně. Jakýkoliv projevy dobré vůle berou jako projev submisivity, jako projev porážky a o to víc tím člověkem pohrdají. To znamená, jediné, co si vysloužil premiér, je další útoky ze strany České televize na sebe. To je všechno, co se mu dostalo. Takže upřímně řečeno, s tímhle tím se nedá vyjednávat. Tohle, co se dá buď porazit, nebo vás to porazí, ale ano. Kompromis tady není možný. Přesně tak. Já jsem byl taky zaražen a zklamán, že poslanci ano, to zřejmě přesně tak, já si myslím, že tímhle tím hlasováním poškodili svého premiéra, svého předsedu. Otázka, do jaké míry třeba on na tom nese nějakou vinu, protože pochopitelně, kdyby došlo k výměně v vedení České televize, tak pravděpodobně by si to nové vedení nedovolilo ostentativně tady podporovat puč a podporovat svoje svržení vlády. To je něco neuvěřitelného. Je. Já jsem doufal, že to tak udělají. Mám teď další dotaz. Zdravím do studia. Teď bylo na Novinkách, že se vyšetřuje na Benešovsku další vloupání. Jak je možné, že policie dosud nemá pachatele? Děkuji, Hana z Jižních Čech. No, já si myslím, že policie dělá, co umí. Nicméně to těch asi 120 baráků, nebo kolik jsem slyšel, že už je vykradených, je v oblasti Jesenice u Prahy. Ano. A vypadá to tak, že to bude pravděpodobně nějaká místní tlupa z toho důvodu, že samozřejmě ty jsou prostředky, jak prostě zajišťovat, jak zjišťovat prostě auta, které se nějakým způsobem pohybují. To by asi někdo na monitoringu vyběhlo, ale jestli to je někdo místní odtamtad, kdo tam vytvořil prostě tuhle tu zlodějskou tlupu, tak pochopitelně může zůstat poměrně dlouho nepozorován, protože pochopitelně se nepohybuje tím vozidlem v tom daném čase
a je třeba poučen, jak má zacházet s mobilním telefonem, s technikou. To znamená, jestli má nějakou vysokou školu zločinu v podobě odsouzeného trestu a pobytu v kriminále, tak a umí to, tak pochopitelně lze skutečně té policii docela zamotat hlavu. Je to o lidech, je samozřejmě, že lidi by se asi v této době neměli spoléhat jenom na tu policii a dohodnout se v těch napadených oblastech na tom, že si prostě budou vzájemně držet nějaké ty hlídky a ten svůj majeteček si nějakým způsobem ohlídají. Je to samozřejmě teďka v zimě nepříjemný, protože chodit 3 hodiny venku nebo někde postávat je na houby, že, než mě někdo jiný vystřídá, ale asi to v téhle době jinak nepůjde. Samozřejmě ta policie může posílit hlídky, ale ta policie je prostě vidět. Jo? To znamená, je tam auto, nebo je tam někdo, kdo tam není, nepatří. Ti pachatelé, jestli jsou místní, tak to vidí, že tam ten jedinec nepatří a že to asi bude policie a tím pádem ten skutek nespáchají nebo ho spáchají o kus dál. Takže je potřeba ten majetek si nějakým způsobem hlídat, zabezpečovat, elektronicky zabezpečovat, spát všude fotopasti, kde to jde, i když oni asi budou nosit nějaký kukly nebo něco podobného, ale nemyslím si, že to je selhání policie, byť je to teda hodně baráků vykradených, ale skutečně to může být nějaká shoda okolností, že ten pachatel jim uniká, přestože ho mají na blízku někde. Tak a tady už rok leží ve sněmovně návrh SPD, teď ho tam oprášila, myslím, že Trikolora, ale obšlehla to, co tam už leží rok. A to v podstatě se dá říct, že by byla legalizována jakákoliv obrana útočníka, který překoná překážky, vleze na zahradu, přes plot, je to překážka, vleze do bytu. A tam by měli podle toho návrhu ti lidé mít právo toho člověka zneškodnit jakoukoliv vhodnou zbraní. Zatím to tady není takhle, protože jestliže on tam nepůjde s nějakou střelnou zbraní a člověk by ho zastřelil, tak je to nepřiměřená obrana. Proč? Já nevím, jestli má střelnou zbraní nebo nemá. Já vím. Ale znáte soudy současné? Ale právě že znám a když je někdo odsouzen, tak to vždycky nějakým způsobem smrdí, že tam něco on udělal špatně. To znamená, útok netrval. Byl také pod vlivem alkoholu. Nebo to bylo ne na jeho pozemku, nebo ne v jeho domě. Bylo to prostě někde v nějakém jiné situaci. Já si nemyslím, že ty soudy soudí špatně. Je to samozřejmě nepříjemné, ale samozřejmě, když někdo umře, tak je to vždycky tragédie a vždycky se to musí nějakým způsobem vyšetřovat. Já samozřejmě jsem pro, aby ta obrana toho prostoru, kde mám právo se cítit bezpečně, jak je to bydliště nebo pracoviště, aby byla posílena. S prvním návrhem přišly kdysi dávno Věci veřejné. Ten návrh nebyl úplně šťastný, ale byl zamítnut v parlamentu. Teď to mají. Potom s tím přišel Spolek Národní asociace na obranu občanských práv a svobod. Dělá petici Můj dům, můj hrad, může jí kdokoliv podepsat. Potom s tím přišla SPD, teďka to má Trikolora a má to ještě pan senátor Hraba v Senátu. Takže ono to je, z mnoha míst se to schází. Já si myslím, že kdyby se toho ujal nějaký právník a všechny návrhy prostě zkompiloval do jednoho a řekl, to je správně, pojďme to prostě dát jako návrh, ať už poslanské sněmovny nebo nějakého poslance nebo pod návrh Senátu a pojďme to protlačit, bylo by to asi dobře. Jako ty práva skutečně toho obránce musí být prioritou. Máme teďka návrh Senátu na úpravu listiny práv a svobod, kde výslovně chce ta senátorská skupina, která to navrhuje, chce zakotvit do listiny práv a svobod možnost bránit se ze zbraní. Není to samozřejmě nic se střelnými zbraněmi, je to prostě ze zbraní jako s něčím, co učiní útok proti tělu důraznějším, takže obecně za to je to naprosto správně a já jsem hlavně, protože je to signál do Evropy a do světa, že u nás ten napadený
bude mít vždy větší právo než ten útočník, zatímco v tom Německu a ve Švédsku a tak dále je to přesně obráceně. Tam jako znásilňuje žensku a pak ještě zavřou, že měla u sebe pepřovej sprej. Ano, přesně to je, tak. To jsou strašné věci, takže je důležité, aby to prošlo. Já se obávám, že po smrti pana předsedy Senátu Kubery, který samozřejmě tomu fandil, tak a ten bránil takovým těm rozkladným elementům svojí autoritou, aby proti tomu vystupovali. Bohužel pan senátor Kubera je mrtev, to znamená, obávám se, že taková ta, buď ty jako hodně nedůvtipní, nebo i ta pátá kolona vystrčí růžky a budou říkat, že to je všechno špatně a že to má být jinak a že si nemůžeme dovolit plnit listinu práv a svobod, takže třeba nějakým způsobem to zahubí tenhle se návrh, ale je samozřejmě velmi důležitý právě jako ten signál o tom, že u nás nebude procházet ten útok na životy, zdraví a majetek a že skutečně ten napadený má právo. Takže ať už to bude to rozšíření té nutné obrany, nebo ať to bude rozšíření nebo doplnění té listiny práv a svobod, je to obojí velmi důležité a byl bych velmi pro, aby to prošlo. Ale už to tam leží, to návrh rok. Tenhle se návrh tam leží rok, ale to doplnění listiny práv a svobod, to je rozjetý asi půl roku. Teď o tom jednal výbor Senátu, který to samozřejmě nedoporučil, protože tam měl hlavní slovo senátor Dinsbír, ale uvidíme, jak to bude hlasováno na plénu. Takže, pane Skalický, máme po 9. hodině, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas na zajímavý povídání a jenom mimochodem 9. května od 13 hodin na Velké dobré máme další sraz z rodiny a přátel a příznivců Svobodného rádia a vy jste srdečně zván. Byli bychom rádi, děkuji, jste se dostavil. Takže ještě jednou díky a přeju vám, ať se vám vaše práce daří a za nějaký čas se zase ozvu, že budeme pokračovat v bezpečnostní situaci, až se něco bude měnit, ano? Moc vám děkuji a děkuji i posluchačům za trpělivost. Takže přeju vám i posluchačům dobrou noc. Dobrou noc. Tak já teď pustím písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji ještě jednou dobrou noc.